Vítejte u dalšího pokračování Star Wars Jedi Fallen Order. A opět jsem řekl ten název velmi krásně, velmi dobře. Já jsem Nifty Luke a jdeme na to. Minulý díl jsme se pustili do prohledávání, vlastně vrátili jsme se na planetu Zepho, pustili jsme se do prohledávání dalších vykopávek zephoických, ale to prohledávání je tak náročné, že se nám to do jednoho dílu nevešlo, takže tímto dílem navazuji a uvidíme, kam nás příběh pak posune dále. Jdeme na to. Tady. Nevím, proč jsem lezl nahoru. Okay, co tady vidíme? Vidíme velký šutry, jasně, šutrose. Jo, teď jsem z druhé strany těch dveří. A já stále neumím přitahovat věci. Co to tam bylo? Tam někdo přeběhl, nebo co to bylo? Jo, nahoru, okolo. Jo, tam jsou... Tohle, co tam lítá, já jsem si říkal, že jsem něco viděl. Chytí se! Dobrý, tohle co je za zajímavý přelizání, co a pěkně to vymysleli, bych řekl. Není to až tak jednoduchý, jak se to na první pohled může zdát, ale je. Okej, okay, co tady máme? Tady máme ty kontrolní magnetické blbosti. Já nevím, co pořád tady v té hře mají s těma buchárama. Já to nechápu vůbec. Já vůbec jsem to jako nepochopil, proč tady ty buchary vůbec pouští. No, tady můžeme vypnout, ne? Tak. Máme cestu zpátky, celkem v pohodě. Ale, a my jsme u toho... My jsme u... Možná už u konce tady toho... Tý hrobky, že by. A škvíra. Nesnáším škvíry. Meditace, je mi to jasný. Oh. No, uplacatíme si, jestli teda je to možný skill nějaký. Ten máme za dva body, za jeden. Jo, levým kontrolem, když zmáčknu, tak ho kopnu, jo. Starčí tohle, já ty věci, co jsou na kontrolu, nemám rád. Mně se to blbě ovládá. Tím maličkem. Dobrý. To by bylo. A teď přemýšlím nad tím, jestli mám hodit restík, nebo nemám hodit restík. Zkusím to udělat bez toho, když tak si restnu, až kdybych umřel a on mi to hodí sem, že tady je vlastně... A tady je safe point. Neviděli nás. To je dobře. Musím vzít evidentně tady má. Asi nějaký milý zvířátko tady nás nevyskočí. Ne, to je Volran. Nice. Ale tady už by nás mohli vidět. You truly have the wits of a scrapper. To je zarvácí. Dobrý. Jo. Můžeš jen zautočit? Tyjo, tady je Inquisitor. Jo. Ty vole. Chci tohle dřív udělat. Tak. A teď se můžu soustředit na to Inquisitora. Ty vole, ten je ale docela nařáchlej.
Dobra, brańce. Ale już pójdeś. Ajajajajajaj. No. Nie, nasz mecz. Ostatni mecz. No, musím si táhnout. Jo, tady se to naučíme vlastně. Tady se to naučíme přitahovat. Vzpomínka na minulost. Padawan, where is the force? Everywhere. It is within me. It surrounds me. Just so. It connects you. There will be times when emotion, pain, or exhaustion trick you. You will feel cut off, isolated. This is an illusion. Your lightsaber lies there, out of reach, but you remain connected through the Force. Feel that energy around you. Ja to cítim. Force is within you, around you, connecting you to your weapon. You must ignore all distraction. No, a pojď. Chytej. Nice. Dobře. Force is with me. It connects us. Paráda, tak yeah, už umíme konečně so. Přitahovat věci. To je naší základ. Hned to vyzkouším. A já se musím dostat zpátky. To jsme splnili, že jsme se dostali do hrobky Miktrulu. Akorát, že... Co? Co je main objektiv? Já nevidím main objektiv. Teď já vlastně to musím tady ještě... Dodělati, no jo, teď se mi otevřela spousta možností, zelených věcí vidím, které dříve byly červené. Tak jdeme na to. O, ještě se radši zhoupnu přeci jenom s tím mým časováním. Nice. Tady musím doprava, trošku jsem rozhoupal celý ten sarkofág, no. Jo. No a co tady teď udělám? Jo, takhle, já to vlastně můžu přitáhnout. Ještě tam byly tyhle svíčky. Já to můžu přitáhnout a hodit to, což je super. A když si pořád říkám, čemu by bylo se sem dostat, když jsem tady vlastně nic nezískal. To byla nějaká spíš jako falešná stupa mi přijde. No jasně. No, a má to nový objektiv. No jasný. A máme jít zpátky tady, jak tam byl ten... jak tam pršelo. Chtěl jsem říct chcanec, ale říkal jsem si, že to není vhodný pro toto video. Nejvyšší kvality. New skills. Carl has healed the world. Takže jsme si vylečili connection do síly, jo. Super. No já nemám žádný pontík, tak já ho nemůžu uplacatit stejně, takže to je jedno. Důležitý, že jsem to uložil. A počkej, Bidiku, ty máš tady ještě pro mě nějaký, meditate ne, nějaký rostlinky, to se blbost, tady aby rostly rostlinky. Možná nějaký mech a houby, hnusný, pichlavý, to je jedině. Nedej vám to kluci báječně tady těma škvírama, já abych tam neprošel. Oh shit, holy moly. Oh, tady jsou i ty droidíci, jo? No, to je pěkný. To je dobrý, jak jsem je zničil, to mě baví. Tady něco není zajímavého? Oh. Dlouho jsem neměl bednu, mám. Mám nedostatek beden. Pojď, střílej už. Už si mě všimnul? Ty vole, tam je Iron Man zadu. Já se z toho poseru.
Co? Už nemě jde? Počkej. Malé předměty můžu házet. Jo, takhle. Proč mi nejde? Nějaký malý předmět mám hodit? Jaký předmět? Jaký malý předmět? Je tady nějaký malý předmět? Jo, takhle. Jak si odfoukl ten... ten meč, ne? To bylo hezký. Jaká bedníčka? Já potřebuji bedničky. Tady je sráč, tady je strašný sráč, já ho nemám rád. Pardon, že jsem sprostý a vulgární. Jo. Oh Jesus. Ty vole, ten je nějaký OP. Jau. Tady tomu nemůžu vyrvat ten šutros. Nemůžu, ale už je to jedno, už je mrtvej, už je to v pohodě. Tady ty překvápka nemám rád, jo. Hlavně ty Ironmany, to jsou prostě takový hnusácí. Aha, tady si přitáhnu. Pojď. Pojď tatínkovi. No, teď se nám bude procházet mnohem lépe a rychleji. Počkej, tenhle vezmu. Ježiš, tam jsou se, tam je droid zase. A tady se to dá. Tady to zaháknem. Pojď, střílej, no. Tak. Tak a propíknu. A co ještě vy dva tady? O oh, Jesus, tam zase. Proč říkám Jesus furt, já jsem úplně lempl. Kde je ten druhej? Ne. Už zase. Kolik vás je tady na holení? Počkej, tady toho hovado potřebuju. Jau. Oni na mě jdou dva, to není spravedlivý. Tak, ten je vyřešený. Ne? Ty vole, kolik jich tady je? Dobrý. Jo, tak ten je vyřešený. Co tady ten? Dělej, střílej ty. Dobrý. Jo, tady je, najzdy. Boukni jinde. Já vůbec ani stíhám mluvit normálně. Jak se dostanu nahoru zase? Jo, tady. Nahoru se dostanu, takže jdu dolů. That's logic. Jo. Vidím provázek. Jo, to mi dosáhne akorát tady na tu zeď, jo, tak běž. No super, už tady máme další, na mě čekaj. Počkej, kde se to zasekává? Počkej, co tam je? Ježíš, tam je zase tady ten hnusák. Co je tohle? Síla, musím se dřív dotknout síly. Nějaká esence. Nějaký obětiny to vypadá. Obětiny mitru. Tak, a tohle vytáhnu a nesu to někam sem, tady, interakce. Tak, zase počkám chviličku, až to tady dovyřeší. Jo, oni jsou... Jako ta stříň nahoře. Jo. Ale to vyřešíme, vidu, jo. To vyřešíme takhle. Do pupíku.
Tak, to by bylo... Jako... Jo... On je tam... Iron Man. Ty kráso. No já jsem tady, to je v pohodě. Potřebuju se nějak zase dostat nahoru. Kudyma jsem tam šel předtím? Ne, tady jsem přišel, ne? Já už jsem zmaten. Au, tady. Čili tady jsem přišel. Tady bylo co? Co tady je? Nic, tady je to prázdný. Tak musím tady za tím střelcem. A pojď. Ale že tady si ani nikdo. Dělej už ho. Už ho dodělej. Tak, my jsme si to vyříkali už, ne tady? Jo. Nahoru. Ty já to nechci. Oni se tam se obnoví ty mobky, já to nemám rád. Ano, tak. Ale mám skill point, tak aspoň. Ty vole, jsem to stejně obnovil. Nevadí, no, tak aspoň mám plný život. Budu fighty, no. No bože. Se z toho nepopal. Tak, skill point, evasive attack. Ne. Já si tady radši použiju maximum života. Víc života se obnoví z kanistru. Ale já si dám teď... Jo, to je za dva skill pointy, já jsem slepejš. Jo, tohle za kolik? Za dva, tohle taky za dva. Tady to je. Tady můžu deal držet. Jo, respektive přitáhnout si enemáka, to je ono. Jo, nice, to se mi líbí. To je jak do síly, tak je to i vlastně do boje, takže to je fajn. Tak jdeme na to. Pidíku, veď nás, protože já jsem neschopný se tam dostat sám, samozřejmě. Jo, tam už to vidím. Kam se dostanu tady dole? To je na můstek, ono to je jedno, kudy má tam vlezu. Díky. Pojď. Ne. Musím jenom na jednoho. Dobrý. Ty vojniště nemi střílej. Jau. Prošlej ho. A pojď. To už doděláme. Jo, nice. Jo, tak já budu se vyběhnout tam nahoru. To vidím. Vyskočtem. No, nazdar, pane. To bude to jednoduchý. Co, bolelo to? No, to vím, no. Je, počkej. Jsem se lekl. Co, ještě jeden tady dobrý? Já jsem si myslel, že tady nebudeš sám. Přitáhni to. Tady to uplacetím, do sem. Jasně, a už mi tady jdou dva, no jasně. Ty vole, jsem ho ani neustačil uhnout. Poprte se mezi sebou, hoši. Tak, tady ještě tenhle. Ten máme vyřešen. Co tu tam pořád křičí za zvíře, tyjo? Tak, jak to tady máme? Máme tady nějaký křáčí, to je jasný, to vidím. Další křáčí. Na to bych potřeboval ovšem přinésti. Ti...
takový ty, jak se tomu říká, ty svíčky, takový ty svíčky, jo, počkej, tady jsou, ne, to je z druhé strany spíš, tady nahoře se tam můžu dostat, co tady je zajímavýho? Čemu mi to tady je, prosím, pěkně? No já musím se dostat tu svíčku. Co tady je furt za zvíře, sakra? Já měl za to, že jsem... Každý zvíře je zabil už. Tak, počkej, tak tady zkusím odníst svíčku. Ne, to je blbost, tady nejdu. Tam byla jenom bedna. Ty kráso, kde to je to zvíře? A krajta. Jo, chci poradit. Socket is the same one we saw in the other zoom. Nice catch. Jaký soket? Ha. Tak já ti nevím. Hej, tady, počkej. Není tohle z toho, o čem mluví? Není to ono, kam to mám píchnout? Tady to mám píchnout? Ne! Sakra, To jsem přehrál. Pušni to tam zpátky. Jo, tady to je, už to vidím. Tak, si to musím přitáhnout. Ty brdio, to jsou rebusy. No tak pojď, interakce. No, to je přesně ono. Tak, a co jsem teďko nějakou způsobil? Ty ve, neřvěte tady. Mně se to moc nelíbí, to švování. Zkusím kvůli ní jenom proběhnout. Páně. Hele, on mě nechal bejt, ten Iron Man, když jsem po něm nešel. To je docela zajímavá informace. Jo, tady máme se vojáka. Čus. No, co tady mám dělat? Vines? They're the only thing holding that chain together. Jo, počkej, tady já bych... Jak já sem dostanu nějakou svíčku, aby... Já nechci, aby to tady pršelo. Co ten Iron Man je zatím v pohodě? Jo, počkej, tady jsou svíčky taky přeci, ne? Počkej, ještě to zapnu. Pojď ke mně, pojď tatínkovi. Jo, tady, počkej. Umím to tam hodit? Schválně, jo. Těsně vedle. A další, pojď. Pojď, teď už to bude lepší, jasně, to nebylo lepší. A už. Sice jsem se netrefil úplně přímo, ale já myslím, že to na tu funkci nemá. Důležitý je, že máme bednu. Samozřejmě. No, co tam máme? BD skin, který sumi, sup.
Čiže tady ten jsme měli už, ne? Já nevím, nechci. Já se slyším druida, dobře. Ale vylez nahoru. Jo, já tuším. Já musím přeci jenom vzít ještě... Prosím tě, můžeš tam skočit nějak rozumně. A znova teď. No, nice. Já si musím hodit... Tady všude totiž je voda. Tady všude je voda. Tudíž... Já si musím vzít odsaď tohle. Hodit si to tady. Pojď. Chytnout si to a tady by mělo být totiž... Ty vole, tam je zase ten. No jak to hodím tady na to? Ne! Já jsem to schodil dolů. On se tam respawnul ten Inquisitor. To mám radost. Počkej, já potřebuju nějakým způsobem na tohle hodit ohňos. Když to pustí zase. Pust to. Já jsem to blbě zmáčknul. Tohle je docela rebus. Nějaký nápady, jo. Proč já tady vysím? Čemu je to jako dobrý? To se nepochopil. Kdyby to hodil tudy madle, šlo by to, by mohlo jít, ne? Pojď. Tady si ti hodíme sem. Kde? Tady je. A takhle to škvírkou. Sakra. To asi nepůjde. Jo. Počkej, ještě zkusím jednou. Ne, tam jde prostě voda a s tím se nic nedá dělat. Ale počkej, když vládnu to přitáhnout odsaď. No, to je nápad, počkej. Já se trošku obávám, že teda jak si ta voda je tady všude. A tady mám zase pro vás, on to tam nemůže být jen tak pro nic za nic. Počkej, ono se nám to stáhlo. Toto je jak možné? Utíkej, kolegy. Já vím, že nic neudělá si, ale já ho nemám rád. Nemám rád Ironmana. Aspoň tady toho teda. Že by teď by bylo řešení. To jsem na to opravdu zvědav. Tohle... Teď by se mi tedy hodil ten provaz, že?
Jo, počkej. A já si tady zhoupnu. A proč tady budu vyset teďkon? Jaký je k tomu důvod? Tak já zmydlím tohle, no. Prčit. Ty vole, keserně. No, najednou mu něco udělám a on chcípne. No nic, počkat. Odkud já tam vezmu... tu svíčku. Kam já si... Ne, ta zasla, bohužel. Znova. Já potřebuji spálit totiž tamhle. Ne! Ono to je schválně všude voda. To je všudu. Pojď. Ještě napadla. Napadlo jedno místo. Cože? Tak už je voda, jo. Nějak jsem to ale už musel přeci vyřešit. Fous, mi to vám nespadlo. Ne, tam je prostě... tam je vodní tříšť. Já se všim pořád nějaký zvíře, už mě to štve. No co já tady s tím? Jau. Ne, dobrý. Tady je to samý, jo? Tady je to samý, prostě. Pusto. Já to nechci, haló. Tam se to dá prohodit nahoru, to vím, ale já, jak se to pouští? Jo, zadko. Hej, já jsem úplnej Lojza. Fakt, že jo. Já to mám vlastně vyřešený. Aspoň tuhle boční část, to by bylo smutný. To by bylo smutný, kdybych v tomhle díl se neudělal nic. Ne! Jsem omylem zmáčko, sorry. Tak, počkat, tady musím prohodit nahoru. Chytni to. Nice. Teď vezmu tohle. To otáhnu sem. Teď se tam dostanu. Tady, pojď. Jako tohle je vtipný. Tohle se mi líbí. Jako skoro víc než... Ano, tak. Pojď to na to. Tak, teď to spálí krásně. Tohle se mi líbí minimálně stejně dobře jako ty fighty, jo. Ono totiž to vypadá jako všechno strašně jednoduchý, ale ve finále jako vidíte, jak se s tím tady crcám, už druhý díl v podstatě. Ne? Ty katakomby nejsou jednoduchý. Zephyr Soldier. Máme další esenci síly.
No ale my museli v každém případě ještě dořešit, dovyřešit tady prostě tenhle ten sporek, tady jsme to vlastně všechno dořešili. Tady už jako všechno víme. Já jenom přemýšlím prostě jak dostat oheň tady na tyhle ty provazy a ono přitom je to v podstatě všude. Je to zvíře, tyjo, já jsem si, že jsem to všechno vymydlel už. Já se mrknu. No. Tam přeci nemůžu jít. Jo, což je to, jo? Tady odsaď by se to krásně ten oheň dalo hodit. Kde jsou ještě ohýnky? Ne, ty vole. Hlavně ten... Ať mě nechá. On bliká. Jo, tady jsem to jako vybral všecko s... Cože? Že by mi... Hele, tamhle něco. Přitáhni to. No. Asi spolu zpravím náladu. Jo, super. Jsem si zpravil náladu teda. Pořádně to rozhoupej. A hop. Maminko, ono mi to nejde. Slyším droida? Já ani prostě nemám slov, zkrátka. Na to je školní stupnice krátká. Tak, počkat. Co tady máme další nějaký stopy ze fojského vojáka? Aha, pracoval k smrti. Chápu. To svým způsobem znám. Tak, a pojď. Tak, to se podařilo vyřešit. No a co nám poradí? Jaký metal casing? Já vím, že jsou metalový. Čiže teda z železa, z kovu. Přemýšlím, jak mi tohle to poradilo, nebo neporadilo. Sakra. Jo, tak to... Počkej. Tady to vlastně můžu. Spadni, tak. Jo, tak přesně takhle jsem si to rozhodně nepředstavoval. Je to mokrý a ono mi to nepustí. O čem to tam mluvili, o nějakých kovových schránkách? Co je furt? To zvíře má jako nemoc nebo co? Přitom se jedná o poslední rébus. Abychom se dostali odsaď pryč. A už to tady řeším 4 hodin minimálně.
zada rozbila. Já absolutně nemám tušení. Na druhou stranu je mi jasný, že tohle musí být zkrátka takhle stažený dolů. Ještě je spousta svíček tady na druhé straně. Jenom přemýšlím. Ona to zase bude nějaká... Co to tady furt huláká k sakru? Ona to bude asi nějaká ptákovina, já už to normálně vidím. Nějaká jednoduchá věc, kterou všichni vidí, Jenom já ne. On je tady znova do prči, tak si říkám, co to tady je. Ta zvíře pořád huláká. Ty se jak často rodí tady? No nic, já to tady musím nějak skipnout, nebo já nevím. No nic, uvidíme se u dalšího dílu, kde to bude mít už vyřešený. Nebudu vás tady tím trápit. Mějte se, čus. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care.